Ahoj, já jsem Iáček 352. Já jsem kolegy se 7 z kanálu Hardgame.cz, který jsme si společně s Iáčkem 352 založili. Ano, už jsme dostali hodně komentářů a furt jste nám říkali, proč když se tak dobře známe a pomáháme si, proč si neuděláme teda společný kanál. A jsme si řekli prostě po dlouhým přemýšlení, že to teda nakonec uděláme, takže jsme založili kanál Hardgames.cz. Tohle jméno nám dalo docela zabrat, protože původně se tenhle kanál měl jmenovat úplně jinak. A potom, co jsme si všechno vyrobili, e-mail a takový, a i jsme založili ten kanál s tím jménem, tak jsme zjistili, že už to jméno někdo má. Takže jsme ho nakonec museli změnit, takže je tam tohle. Takže jsme za tohle docela rádi, nevím, jestli tady to lepší nebo to starý. No jako já myslím, že to je na stejno. No, asi taky no. Bylo to hodně podobný, to Games tam bylo, kam s tím bylo napsaný něco jiného. Co teďko v první řadě, co si řekl, teda ukážeme nebo uděláme, že se rozloučíme se s našima starýma kanálama. Začneme teda s Kovíkovým kanálem, můžeš teda mluvit. Tak asi někteří víte, tak jako já už jsem na YouTube delší dobu, už je to něco přes rok, ale aktivní jsem posledních pár měsíců, co vyšel Farming 15, protože mi to začalo strašně bavit, a začalo mě celkově bavit všechno, takže jsem se i naučil vytvářet jiný programy, dělat loga a úplně všechno okolo toho, sice ještě to nejsem takový expert jako Jáček, ale přesto už to ovládám trošku líp a začalo mě to bavit, takže se to musí věnovat nadále. A chci poděkovat za neuvěřitelné množství odběratelů a zhlédnutí a doufám, že se to všechno převede na tento nový kanál. Ano, a teď konci já to hodím od tak nový, tak se tady odločím. Tak, dobrý. Takže samozřejmě na mém kanále, já jsem si ho založil 7.7. a 2014 a právě jsem teď konc měl, za 4 dny jsem měl oslavovat půl roku na YouTubeku. A jelikož jsme se založili nový kanál, tak to půl roku na YouTube ani vlastně nebude. Takže jsme tu nebyli ani spolu půl roku, ale skoro půl roku jsme tu byli. Měl jsem za to, že jsme tady byli takovou nedobu, jsem měl něco připraveného, to se ještě dozvíte, co jsem měl připraveného. Mojí hlavní, jakoby hlavní hrou, co já natáčím, je Minecraft, to jste asi poznali, ale natáčel jsem třeba i na Ballistic, teďko natáčím i na SimCity. Hlavně, co chci ještě taky říct, tak samozřejmě máme svoje rozjetý série každý a nebude to tak, že s novým kanálem budeme začínat nový, normálně na ně budeme navazovat. Takže já, když jsem teďko natočil 7. díl z Minecraftu, tak na tom novém kanále uvidíte 8. díl. Neuvidíte, nebyla by jako 4. série nebo něco takového. Takže to je asi tak všechno, co jsem chtěl říct tomuhle. Teď se vrhneme na vzhled toho našeho kanálu. Takže určitě jste si všimli, že tady máme zase jiný logo, jinou hlavičku a takový. S tímhle vzhledem, teď teda samozřejmě ještě intro, to vám za chvilku ukážu. S tímhle vzhledem se jakoby ještě pojí taková jedna historická událost. A to tak, že jsme tenhle kanál založili teprve včera. Teprve včera jsme se domluvili na tom vlastně, že vůbec budeme mít společný kanál. Furt jsme říkali, že to nebudeme mít a teprve včera jsme si řekli, že to teda uděláme a tohle, a čekal jsem tak, že asi tak měsíc to bude trvat, než ho vůbec zveřejníme, nevím jak ty. No, tak jako údajně je včerejšek před 1:28. No, tak. No, ale ano, čekal jsem, že to bude teda díl, no, ale jsem rád, no. No a nakonec je to tak, že prostě druhý den hnedka už ho zveřejňujeme. Ono to taky trochu... To souhlasí s teda, je to propojený s tím půl rokem u mě na YouTube, protože kdybych vlastně musel vyrábět nový vzhled pro tenhle kanál, tak by to trochu trvalo, než bych dostal nějaký nápad, ale jelikož jsem právě měl v plánu, že půl roku na tom mým starým kanále použiju tohle logo, co jsem si ho vyrobil už a prostě hlavičku a intro a takový, tak jsem, když jsme se to takhle rozhodli, že bude společný kanál, tak jsem si řekl, že tohle logo použiju i tohle, jenom jsem trochu změnil hlavičku a změnil jsem trochu intro. A to už se dostávám zase k tomu intru a já vám ho teď pustím.
Takže tohle bylo naše intro, který budeme od teďka používat, bude u každého videa, máme takhle normálně jedno společný. Doufám, že se vám líbilo, jak říkám, já nejsem zrovna ten, který ho extra baví vytvářet intra, já jsem rád, že vyrobím nějaký a nějak se extra, ani nějak nerad učím, jako vytvářet nějak extra lepší intro, prostě mně stačí tohle a je dosti podobný oproti mýmu starýmu a oproti Jikovíkomu starýmu, nějak extra nedělám velkou změnu. Ale i tak doufám, že se vám líbilo, teď konci pustíme outro. Takže doufám, že se vám outro líbilo, myslím si, že je docela pěkný a teď se vrhneme na to, co vás čeká na tomhle kanále, tak samozřejmě budou tu let's playe, informačky, které budeme si natáčet nějaký každý zvlášť, někdy spolu natočíme samozřejmě i nějaký ty multiplayery prostě spolu, když budeme mít čas, když bude nějaký to volno, jako spolu natočíme, ono když je škola, tak moc času není. Samozřejmě máme i, každý máme svůj upload list. Ano. Já mám svůj, Kovík má svůj a zjistili jsme, že se nám to dobře kreje, že vlastně každý den by mělo vyjít video. Neberte to tak jako, že úplně každý den, jako může se stát, že nějaký vynecháme, protože přece jenom jsme lidi, máme prostě i soukromý život, svoji rodinu, byly teď svátky, já jsem na svém kanále nedával video, který jsem pravidelně vydávat měl, takže takhle to budeme držet i nadále, protože se budou jiný prázdniny a jiný dny, kdy se prostě nedá natáčet. Ano, přesně tak. My si někdy uděláme rezervu, ale právě, že neděláme si zase takovou rezervu a pak, když jsou nějaký ty dny, tak tu rezervu ztratíme a ono si udělat rezervu není úplně dobrý, protože no. Vy si třeba myslíte, že si sednu a natočím si 10 videí, jo, za prvý bych na to musel mít hard disk místo a přesně. Za druhý, ono, natáčet 10 videí po sobě, to je trochu blbý, protože nemáte o čem mluvit, jo. Já jsem vždycky rád, že natočím jedno video denně, takže to fakt potom není o čem ani mluvit. Ty upload listy sem do těch informací už dopíšu, vy když se na tohle video díváte, tak už tam jsou určitě dopsaný. A co bych ještě tak řekl, No tak jo, jestli se divíte, proč pořád mluví Jáček, tak je to jako z toho, že tři čtvrtě procent toho, tý tvorby toho kanálu je jeho, protože on to jako všechno zařídil, protože jako on byl i u mě, takže jsme ten kanál zakládali u mě. A tak on se tak chopil ty kávesy a nechtěl se jí zdát, tak jsem mu to přenechal. A já jsem takový ten typ člověka, který když něco dělá, tak to nerad dává někomu jinému, protože vím, že by to prostě řekl jinak nebo udělal jinak, takže jako já si rád dělám všechno sám. No, ale tak přece jenom jsme se dohodli na tom. No, ano. Takže občas se tady na tom kanále možná budeme prát, no jako já uploadnu to video dřív, ne, ty uploadneš to video dřív, co se může stát? Myslím, že asi je takový problém až tak velký nehrozí, ne, to ale myslím, že za takových 50 let až budeme mít těch milion odběratelů, tak jako... Hele, nesmíl. No tak dobře, já už je beru zpět. Ještě si vzhůru, ještě nespíš. Ne, dobrý, tak, můžeme pokračovat. Jo, pohodě. No my doufáme samozřejmě s těma odběrama. Tohle je takový pročištění odběrů, jelikož samozřejmě to znáte, prostě někdo dá odběr, založí si nový kanál, tam na tom to nezruší a už potom dá se třeba druhý od nás odběr. Takže tohle je takový i pročištění, protože prostě od těch negativních odběratelů, takže dohromady bychom spolu měli mít, kolik to máš, 90, já 60, dohromady bychom měli mít nějakých 150 odběrů, samozřejmě mít nebudem, i když taky máme ještě jich hodně společných. Takže já si myslím, že budeme raději překročíme tu stovku, což by bylo super. No tak jako tu první stovku, ty první odběratele, tak budeme aspoň vědět, že se na nás pořád někdo kouká, že ty odběratele, co tam máme na těch starých kanálech, že jsou ještě k něčemu, ano, že ty lidi se prostě k nám přidali a že chtějí pořád s náma trávit volný čas. Mm-hmm. A co chci říct, tak samozřejmě starý kanály rušit nebudeme, ty videa tam budeme mít stále, nebudeme ho rušit, můžete je samé furt naštivovat, akorát už tam nebudeme přidávat videa. A ještě poslední věc, co chci říct, co už bude všechno pro tohle, tak co se týče zpráv, tak už na těch zprávách nebudeme jako pod videa, nebudeme tak aktivně odpovídat, protože doteďka jsme ty naše kanály používali jako soukromí i, prostě když jsme se dívali na videa, jak jsme ho používali normálně. A
takže jsem, když tam někdo něco napsal pod video, tak jsme mu na to hnedka odpověděli. Ale teďkonc tady na tomhle kanále budeme jenom, když budeme třeba potřebovat něco nahrát, takže jinak já se tady odtak budu odlašovat a budu chodit na ten svůj soukromý. Takže tam na to budu stále aktivní, ale to samý kovík, takže na zprávy tady nebudeme odpovídat tak aktivně. A... No aktivně, ono se to nedá říct tak aktivně. Jednoduše, když já tam budu mít video od sebe nahratý, vy k němu dáte komentář, tak na něj odpovídat budu jenom já. No, to já... samý, když tam nahraje Jaček, tak do něj bude odpovídat jenom on. Výjimka bude jenom v multiplayer, když budeme hrát my dva společně. Ano, takže prostě jednoduše, nebudu odpovídat na otázky pod kovíkovým videem. No a on zase pod mým, takže budete vždycky odpovídat já na své odpovědi pro otázky. No v případě, že ho zajede auto, tak odpovím, ale jinak to nehrozí. Ano, děkuji ti. No, tak, takže to už by bylo asi všechno. Pokud nás chcete sledovat, nás oba, dejte sem odběr a já už se s váma loučím. Já se taky s váma loučím. A uvidíme se někdy teda u dalších videí už na tomto kanále. Čau. Čau.